Ahoj, děti. Stranu 22, nadepsanou B11. Zakončíme čtvrtým cvičením. Pojďme se podívat na zadání. Počítej s paměti. Tak, když s paměti, tak s paměti. Já vám budu číst příklady a vy se snažte říct správný výsledek dřív než já. Tak to zkusíme. 9 plus 2.

No, tohle byste měli stíhat. Tak další sloupeček. Zase říkám příklady, a vy se snažte správný výsledek říci dřív než já. 11 bez 5, 6, 18 bez 2, 16, 19 bez 9, 10, 8 bez 7, jedna, jedenáct bez šesti, pět, pokračujeme dalším sloupečkem, jedenáct bez osmi, tři, sedmnáct bez tří, čtrnáct, dvanáct bez deseti, dvě, 16 bez 11. 5. 18 bez 18. 0. Poslední dva sloupečky uděláme jinak. Já jenom takhle udělám oblouček a počkám, než řeknete výsledek, nebo řeknu ten výsledek dřív než vy. Uvidíme, kdo bude dřív. 13. 15.

8. Tak, hodně příkladů, hodně výsledků a doufám, že všechny správně. A že jste mě i stíhali. Počítal jsem moc rychle? Já si myslím, že moc ne, že jsem hodně čekal. No a kdo mě nestíhal, no tak nic lehčího, než počítat další příklady.